Ahoj všichni, já jsem Sára a vítám vás u dalšího videa. Jak už z minulého videa víte, v současné době nežiju v Česku, ale v Německu. V dnešním videu bych si s váma ráda podílela o moje první pocity a dojmy. Asi se teď ptáte, co tady vlastně dělám. Rozhodla jsem se si před sebe dát výzvu a to je zkusit tu rok studovat. Video o tom, jaké má člověk možnosti, když chce v Německu studovat, mám samozřejmě v plánu, ale o tom až příště. V Německu bych měla studovat do května příštího roku. Můj hlavní cíl je zlepšit si němčinu a to minimálně na úroveň B2. V současné době mám B1 a mluvení mi nedělá problém. Větší sranda začíná ve škole. Tam už je to samozřejmě horší, protože všechny předměty jsou samozřejmě v němčině a můj hlavní problém je za prvé, že nerozumím bavorštině a za druhé malá slovní zásoba. I když to, že se moje známky výrazně zhorší, mi říkali i ostatní lidi, se kterými jsem se bavila, obzvlášť když se musím věnovat i škole v Česku. Takže jsem s tím počítala a beru to tak, že si to tu chci užít, chci se něco nového naučit, poznat nová místa a poznat nové lidi. Bydlím u rodiny ještě s dalšíma 2 holkama z Česka. Míšou a s Emou na kraji malého města Zvízlu. A tak mě napadá, že bychom se od této bílé stěny mohli přesunout někam jinam, takže bych vám mohla Zvízl také trochu ukázat. Zvízl je malé město s 10 000 obyvateli, které se nachází kousek od Národního parku Bavorský les, což je prakticky hned za hranicemi. Jelikož je to odsud do Železné Rudy pouze 15 km, tak cesta do Plzně trvá plus minus 2 hodiny. Jedná se o sklářské město, jehož dominantou je kostel svatého Mikuláše a má tohle motto Fein Glas und gut Holz sind Zvízl stolz, což do překladu češtiny znamená dobré dřevo a kvalitní sklo jsou pýchou Zvízlu. Příroda i architektura jsou zde nádherný. Jediným mínusem je to, že to permanentně prší. Hezky to je opravdu jen málo kdy. Jezdí tu i MHD, ale prakticky všude se dá dostat za pár minut pěšky nebo na kole. Takže ho nevyužívám, protože je podobně drahé jako Deutsche Bahn, u kterých to stojí ze Zvízlu do Železné Rudy s Deutsche Bahn kartou 3 € a bez ní 5 €. A tím se dostávám k další věci, což jsou místní ceny v obchodech. V centru města jsou ceny opravdu znatelně vyšší než v Česku, ale když nakupujete mimo centrum, to znamená v okolí města, tak už to jde, tak už jsou ceny podobné. Třeba jídlo v restauraci seženete od 6 € úplně v pohodě. Co se mi tu nejvíc líbí, tak je to mentalita lidí. Lidi se chovají úplně jinak než v Česku, i když jsem prostě 15 km od hranic, tak je to obrovský rozdíl. Lidi tu mají pozitivní náladu, usmívají se na sebe, zdraví se a to v Česku kromě vesnic většinou nikde není. Takže jak už jste asi pochopili, v Německu jsem opravdu nadšená. Beru to jako možnost seberozvoje a zdokonalování se v němčině. Samozřejmě i jako poznání nových lidí, což do života patří. Jinak bych chtěla udělat sérii o Německu, která by na tomto kanále vycházela jednou za měsíc, protože témat, která bych tu chtěla rozebrat, je mnohem více. Na závěr videa bych chtěla vyvrátit jeden takový mýtus, a to ten, že Němci jsou suchaři. Ne, opravdu nejsou suchaři, jenom mají, jako každý národ, vlastní smysl pro humor. Pokud mě ještě neodebíráte, klikněte sem, aby vám neuteklo další video, lajkujte, komentujte, sdílejte a podívejte se i na první video na tomto kanále.